Takže v závěrečném dílu modelování iPhoneu se budeme zabývat zejména nastavováním materiálů, buď to vytváření nových, anebo přednastavování těch stávajících. A na konci bychom se měli dostat tohle videa do takového stádia, kdy teda máme kompletně otexturovaný telefon a je tam i nějaký jednoduchý setelný setup, který ale dává docela obstojné výsledky v renderu. Takhle potom to vypadá vyrenderované už jako s nějakým pozadím a je to prostě taková produktová fotka nebo produktový obrázek a la Apple. Budeme teda pracovat nějak částečně s těmi materiály, které jsme vytvořili. Ve videích předešlých a nebo je budeme nahrazovat materiálem novými. Tak začneme s materiály záda telefonu. V tomto videu budeme tvořit takovou tu zelenou variantu iPhoneu, pokud byste v rámci vaší nějaké tvorby chtěli tvořit nějakou jinou variantu, tak tyhle ty hodnoty nebudou úplně platit, ale to, co se tady budeme ukazovat, platí prostě pro ten zelený iPhone. Přepnul jsem si z obvyklého HSV módu na RGB a nastavím si teda základní tu zelenou a bude to 59, 68, 63. Takže to je základní ta barva prostě toho. Jdu do odrazivosti Reflectance, zde odstraním ten defaultní odrazivost a vložím si tam odrazivost typu Beckman, která je daleko sofistikovanější, pracuje s ray tracingem a teď vidím, že jak se tam dala ta odrazivost, tak u té podložky foťáku vidím, že je to takové nepěkné, tak rovnou si to opravím a to zase v záložce Fong a zde zase zkusím nějakou menší hodnotu. Tak, to je o dost lepší, jo, protože to by mi bylo hrozně vidět. Takže cokoliv takhle vidím. Tak a nechci to mít takovýhle úplně jako chromovaný, ale chci, aby prosvítala správně jak ta barva, takže jdu zase do toho nastavení Reflectance a tady, když uberu tu hodnotu, takže si dám hodnotu a ty záda nejsou úplně lesklý, jsou takový jakoby v podstatě jakoby pískovaný sklo, když to řeknu, jo? Nebo pískovaný materiál, který je lesklej, tvrdý, ale mírně zmatovatělej. Takže to vypadá docela dobře. No a teď v podstatě to okolí fotoaparátu je identické téměř, až na to, že je jakoby leštěné, takže
tak si to pomenu třeba okolí fotoaparátu a jenom přenastavím úroveň té hrubosti, jakoby to, té odrazivosti. Barvu nechám, jak je. A zapnu transparenci, dám tady nějaký brightness 60. Uberu, v reflectance uberu hrubost toho. Dám to, jestli, jo, že to je lesklejší, mírně průhledné, protože to sklíčko. A tohle aplikuji teda na tu podložku, nebo podklad foto. Takže si to jednou skopíruju a využiju toho, že mám teda průhledný materiál a udělám si okolí foto matné a to budu aplikovat na boky té destičky a ten vršek je potom lesklý. Takže takhle to tam vyměním za ten zástupný materiál. Tak to vypadá dobře. Převedu si to na že teďka potřebuju v podstatě mít ty boky toho ty plošky jinak barevní, tak to potřebuju převést na polygonální tvar, abych mohl vybrat určité jenom části toho objektu, což v tom módu jakoby potažení nejde, takže musím to převést na polygony. Tak vyberu si hodně tu hlavní plochu a dám select a invert a dám tam ten materiál podklad foto nebo okolí foto matné. Takže je to matná záda do matné plošky, která potom jde dolně sklí. A jak jsem použil ten materiál toho skla, tak mi teďka tady vyčuhuje mřížka. Takže já ji budu muset ještě oříznout. Dělám to nějak možná jednoduše. Zase z toho udělám jeden tvar. Konektom je ten delete. A obříznu to pomocí trubky, která bude, ta její vnitřní část bude velká jako ta mřížka, kterou chceme, by tam zůstala. Takže si nadefinuju, jo, vidíte, že i když v podstatě už člověk chce jenom texturovat, tak tam vyvstávají takovéhle zádrhele, které je potřeba řešit. Protože ne všechno si člověk uvědomí v průběhu té tvorby, že když aplikuje průhledný materiál někam, že mu tam vylezou části, které jsou zpracovány tak, aby nebyly vidět. Jo, takže já si teďka ten vnitřní rádius toho objektu Tube si nějak jako skonzoliduju s tím, s tou mřížkou a tyhle ty dva objekty, teda ten mřížku a tuhle tu trubku zase dám do boolinovské operace. Tak, tady mi jedna nějaká tyčka tam zůstala, tak to ještě je potřeba.
tady zkusím dát nějaký jiný hodnoty, a tak to něco dělá, takže... Nebo třeba tady zase trošku nějak něco s něčím koliduje. Když to zmizelo úplně, tak to je zase nějaký záhadný síly. Tak, teď to nějak se to rozstavilo. Tak. Teď si teda nastavíme tělo telefonu, což je hlavně ta obruč jakoby toho, jo, když se tady podíváme do nějakého už hotovějšího modelu. Je to leštěná ocel nějak jako do určitý barvy. A která je proříznutá různě těmi prostupy pro toho signálu. A ta leštěná ocel je krom toho těla fotoaparátu také na rámečcích nebo těch kroužcích okolo fotoaparátu. Použijem ten zástupný materiál tělo telefonu a opět v tom RGB modelu dáme hodnoty 70, 180. Tyto hodnoty nejsou nějak jakoby zadané něčím, ale jsou okoukané z obrázku. Brightness 73. A v reflectance opět zase vymažeme tu defaultní hodnotu. Dáme tam hodnotu nebo volbu Backman. Zase je potřeba stáhnout tu celkovou odrazivost. A tady necháme těch 10 to RONES. Tak teď v podstatě se nám to dostavilo na tom boku. A tenhle ten materiál ještě budeme aplikovat na ty zbylé části, kam patří, což teda jsou tlačítka a i vnitřky tlačítek. Jo, takže to aplikuju na ty... No a v podstatě by to mělo přijít i na ty výřezy. A to musím, pokud si jakoby otexturovat výřez, tak musím najít si ten příslušný operant v té bulinovské hierarchii a na ten materiál aplikovat. Jo, takže už vidíte, že ten prořez těch dvou tlačítek se mi obarvil. To samé, když dám teď mute ořez, tak se mi to také dostaví. Tak, tady na tlačítko power. A zde mám výřez pro tu SIM kartu a na ten bych měl to taky aplikovat, aby tam nebyl... Jo, nejhorší stav je, když se zapomene v modelu neotexturovaný nějaký fragment nebo nějaká část toho celku. Tak, dáme to i na ten cylindr, který rámuje ty fotoaparáty, takže vidíte, že by se mi to takhle vyměnilo pomocí té instance. Takže tím jsme to teda zase postoupili. Těsnění teda, to si taky nastavíme, to nemusíme nějak měnit, to vyjdeme z tohohle toho. Zástupného materiálu a natěsnění. Podívám se ještě do toho
stěsnění má takovouhle barvu, trošku světlejší, takže to si nastavíme v našem modelu. 75, 92, 50. A tuhle tu barvu teda si přepneme. Jo, jsem byl někde v nějakým jiným tom, 70, 100, 80. Takže těsnění, kolor a 70, 100, 80. Zase defaultní reflektenci umažeme, dáme tam našeho oblíbeného Beckmana, s tím, že ale v tomto případě budeme chtít, aby to bylo hodně málo odrazivé a hodně hrubé, takže tam dáme třeba 60, jo, a tím nám vznikne jako matný materiál, tam je to pěkně vidět už v tom náhledu. A u toho displeje není do barvy toho fotoaparátu, ale tam je černý, takže dělám si jeho variantu. Uberu vlastně tu hrubost a tu odrazivost. A v polygonálním režimu pomocí zase Select toolu Loop Selection najdu tuhletu smyčku a na tu aplikuju to těsnění. Jo? Takže tam mám takový jiný materiál než vzadu. Nyní si se zaměříme na texturu té diody a tam je potřeba načíst obrázek, který je vložen v linku pod videem. Tak a pokud je načten na té textuře bez nějakých úprav, tak v podstatě vidíte, že je to špatně, protože ten čtvercová textura plně neobsáhne celý ten kruhový válec, takže je potřeba to namapování upravit. Takže si najdeme ten objekt dioda textura, nebo jak jsme ho pojmenovali. Tak a klikneme na ten materiál přímo vedle toho objektu, což v podstatě reprezentuje jeho vlastnosti. Dáme Flat Projection a Fit to Object. A tady pomocí režimu textury se nám kolem toho vytvoří takový obdélník, který to jakoby definuje, jak je ta textura mapována, takže já si to můžu takhle zvětšit a různě posunovat, abych tou texturou vyplnil celý ten objekt. A to takto. No a ještě si můžeme všimnout, že vnitřek toho prořezu toho fotoaparátu je taky jako bez materiálu. Takže musím si najít výřezy foto a tenhle ten cylindr 3 obalit a taky lesklým materiálem toho té destičky okolí fotoaparátu a to samé musím udělat i u toho mikrofonu. Tak. Jo, protože tyhle ty
neotexturované části jsou vždycky potom vidět, nebo většinou. Tak, teď si nastavíme sklo objektivu, nebo respektive jakoby ten materiál toho optického členu čočky. Tak, jdeme do reflektance, zase odebereme defaultní, dáme Backman. A teď tady bude taková speciální věc, že tady layer color, v té odrazivosti dáme effects a thin film shader a udělá se nám takováhle jako interferenční vrstva, jo, která má simulovat jednak právě jako objektivy, nebo se s tím dají dělat mídlové bubliny z bublifuku. A potřebujeme ještě taky, aby to bylo trošku transparentní, takže zapneme transparenci, ale zde vidíme, že se nám to zmizelo, ta interferenční vrstva, takže je potřeba si s tím trošku pohrát. Refraction dáme 1 a stáhneme hodnotu brightness. Takže je to jakoby trošku průhledné a tak nějak najít nějaký kompromis. A pak v renderu to bude vidět. A máme to teda aplikováno už na tom předním fotoaparátu. Tak nyní dalším krokem je udělat materiál to LCD, to displeje, co svítí tedy. A nejprve si uděláme ten okolí toho displeje, ten tmavý rámeček. A ten bude velmi jednoduchý, využijeme přednastaveného materiálu, který je v knihovně Cinemy. A půjdeme tady dolů do toho meníčka materiálového a jsou tady různé presety a my využijeme preset Dunnell, což je takový tvrdý, lesklý materiál, který má minimum nastavení, ale vypadá velmi pěkně a proč si teda trošku nepomoci. No a my v podstatě ty hodnoty, které tam jsou, nějaké takové šedobílé, změníme na téměř tmavé a výjima teda toho odrazu. A najdeme si v tom tělo ořez místa, kde teda se nachází ten původní materiál LCD, nebo ten původní materiál sklo a nahradíme ho tím naším Dunnellem. Tak. Tak teď tedy si uděláme tu obrazovku, kterou teda načteme do LCD, nebo uděláme si nový. A nazveme ho screen. A zde je důležité teda mít nějakou vhodnou texturu, kterou tam načteme, protože to už je jakoby obrázkem, to není už jenom nastavením, takže já tady mám nějaký iPhoneáckou obrazovku. Zajímavost taková, pokud se podíváte na třeba web nebo jakýkoliv prezentační materiály Apple, tak v rámci telefonu mají ty jejich přístroje, které jsou rovněž jakoby renderované, tak mají vždycky čas 9.41. To je taková kuriozita. No a stejnou tu texturu načteme i do Luminance, kde teda tu hodnotu stáhneme na 50%. No a
Tak vyberu si tady zase, kam to chci aplikovat. Vyberu si celý ten fotoaparát, teda fotoaparát, celý ten display. A na ten výběr přetáhnu tu texturu. Ještě si zkontroluji, jestli jsem někde něco nevynechal, což je dost možné, takže si to ještě, když tak pak můžu umazat. No a teď si vyberu teda tu reprezentaci toho materiálu a dám tam plochý. A můžu si ještě samozřejmě pak to upravit, když bych si přepnul z režimu celého modelu do režimu textury, tak si ještě můžu upravit nějakým jako pozicování té textury na tom tělese. Což je tady tou volbou a neměla by jako proporčně nějak být nikdy ta textura zdrcnutá nebo písmo nějak jakoby splácnuté. Takže tady vidíte 9.41 a samozřejmě může tam být cokoliv, co se vám bude hodit. Nemůže tam být tento obrázek, ale může tam být nějaký jiný obrázek, který by vám se třeba líbil a hodil by se do vašeho vizuálního pojetí. Tak ještě taky takový fígl, pokud používám nějakou texturu a chceme ji vidět lépe, než jenom v tom základním defaultním nastavení, které je takové hrubé, tak si můžeme tady v editoru toho materiálu nastavit jako jeho zobrazovací rozlišení. Což trošku žere jako výkon, ale pokud tam chceme vidět hezky už v tom viewportu nevyrenderované, tak je to na snadě. Takže tady ve spod já si můžu udělat nebo skopírovat ten tmavý materiál a trošku mu dát jinou odrazivost. Tmavý lesklý, dát mu trošku větší lesklost, než je, aby byl, a použiju to na tom břížku, aby házela trošku aspoň nějaké mírné odlesky. Odrazivost zase obvyklým způsobem, teda že defaultní vrstvu dáme pryč, dáme tam backman a přidáme trošku na hrubosti a aplikuju to na šroubky, tak na lightning výřez. Šroubky, aby byly i ty vnitřky, tak to je takhle sem a sem. Na ty dírky teda tělo telefonu. Takže teď máme ten spodek už správně otexturovaný. Tak a poslední na zádech nám chybí podstatná věc a to je logo. A vemu si ten materiál lesklý, ten co je na tom boku. Skopíruju si ho. A do alfa kanálu načtu soubor logo tady Apple.png. A když je tohleto načtení do alfa kanálu, tak v podstatě, co jakoby, že to má průhlednost, tak co není, co je průhledné, tak to tak zmizí, jakoby, no. Takže mi tam zůstane jenom to jablíčko.
respektive jakékoliv logo tam také načtu do Cinemy, do Alfa kanálu, tak se tam začne takhle chovat. A uděláme si objekt plane, zase ve vhodném logo. Přepnu si rovinu. Dáme si tady malou plošku. A aplikuju na toto ten materiál, s tím, že to teda otočím. Otočím o 180 a co nejpřesněji to spasuju, nebo nemělo by to být zapuštěný a nemělo by to být příliš nad povrchem toho tělesa. A teďka v tom referenčním obrázku není to logo, tak spíš se podívat na nějaký jako reální obrázky toho iPhoneu někde na internetu, a já to teda trošku ještě také zmenším. No a tenhle ten princip použití PNG nebo PSD do alfa kanálu má je jako velmi účinná, ale je potřeba počítat s tím, že když pak v nastavení renderu je použito ambient occlusion, tak je potřeba dát display tag nebo compositing a deaktivovat scene by ambient occlusion. Protože ta průhlednost by tam byla, nebo to co jakoby je ta plocha, tak když je použita ambient occlusion, tak to zlobí. Takže u těch PNG věcí je potřeba to jako ručně u každé deaktivovat scene by ambient occlusion. Tak. A nyní teď bych měl být už na všechno otexturováno a ukážem si nějaký základní setup scény versus světlo versus nastavení renderu. Tak celý si to zgrupím, pojmenuji si to nějak jako smysluplně a udělám si teďka jen pro ten rendering instanci toho telefonu. Tak a otočím si to o 90, takže mám prostě produktový takový jako zepředu zezadu. No, teď vidíte, že už se to trošku jako seká, ale tak co se týče nastavení scény, odkazuju se na video nastavení materiálu v rámci těchto e-learningové série. Takže teď už to nebudu nějak zásadně vysvětlovat. A použijem teda nějakou HDR mapu, doplněnou nějakým plošným světlem a nějaký fyzikální render. Takže první věc, co udělám, že si nastavím nějaký pozadí. A já si udělám takový jako tmavé pozadí s takým kruhovým gradientem. A v barvě si dám teda gradient a rozkliknu si ho a cirkulární 2D a bude to jakoby do černé a ve prostřed bude taková tmavě šedá. To bude takový prostě přechůdek prostě z tmavé do černé.
uděláme si objekt background a tenhle ten materiál tam přetáhneme. Další věc bude HDR, tam HDR obloha a tam deaktivuju všechno, kromě luminance. A načtu si tam tenhle ten soubor, který najdete pod videem Studio HDR. No a dám si tam oblohu a na tu oblohu ten materiál aplikuju, což má za efekt, že ho vidím jakoby pozadí. Jo, vidíte, v těch odrazivostech se mi najednou jako začne promítat to fotostudio v okolí, což v podstatě tak to funguje i v reálném životě. Když budu mít ten lesklý iPhone někde v reálném fotostudiu, tak se mi tam taky bude blištit to okolí. Ale já chci vidět to pozadí, to mám očerné, takže já musím si tady kliknout na tu oblohu, která mi bude svítit, ale nechci, abych ji viděl. A v rámci compositing deaktivuju Scenebind kamera. Ta HDR obloha mi dělá jakoby celkové osvětlení scény, ale pokud já tam budu chtít ještě jakoby naladit nějaké odlesky, aby se mi něco lesklo víc, něco méně, tak je vhodné použít ještě jakoby směrové světlo. A dám si tam i kameru, abych viděl, z které strany na to koukám. Takže tady mám kameru. A tady já si teda můžu takhle z té strany, aby mi to jakoby házelo odlesky do té kamery, tak si můžu měnit polohu toho světla. A já osobně používám to target světlo, který si přepnu na plošné, ale výhodu to má, že už mám nastavený nějaký ten střed toho světla. No, takže nastavení toho pomocného světla je pokus omyl. Co se týče nastavení kamery, tak je vhodné použít, pokud se jedná o produktový rendering, tak nemít tam moc širokouhlý objektiv, protože to bude takový jako hodně zkreslený, a lepší je použít nějaký jako delší objektiv nebo ten pseudoobjektiv, že to je hezky jako bez toho perspektivního zkreslení. A vedu si nějaký pohled a vlezeme ještě do nastavení renderu, to je také podstatné. Tak dám si tady Full HD. Přepnu si renderový engine na fyzikální a v efektech si dám Ambient Occlusion a Global Illumination. Tam je dobrý si nastavit jako sekundární metodu Light Mapping a pro náhledy si dát tady Low a tady taky. A ve fyzikálním si ještě zapnout progresivní vzorkování. No a zkusíme, co to udělá. A teď tam je vidět, jak to logo je tam načtené na tom čtverečku, a kdyby nebylo vyplay ambient occlusion, tak to logo je celé vidět. Tak vidíme v pozadí ten gradient. A jinak celkově jako takhle na první pokus to není špatné. A důležitá je zajímavá kompozice. Dobrý je se inspirovat na apple.com, kdy když si rozkliknete v sekci prostě iPhoneu, tak pro inspiraci tam jako jednak jak to mají nasvětlené, jaký mají kompozice, je poměrně jasně definující. Je vhodné kombinovat detaily z celky a nějaké zajímavé pohledy kompozice
barevné varianty, všechno samozřejmě je ku prospěchu finálního vzhledu.